Ahoj, já se jmenuji Gaia a moc ráda bych s vámi pozdílela moje proč dělám každoročně na jaře očistu. Já mám ráda okolo sebe pořádek a jak se říká, jak uvnitř, tak venku a naopak. A vím, že je potřeba i jednou za rok generálně uklidit, nejlépe dvakrát za rok, uklidit i ten vnitřní prostor a samozřejmě ho pak postupně udržovat i celý rok. A co mě vždycky jarní detox, jarní očista dá, tak vlastně to jaro je pro mě ideální čas na to, opravdu to tělo pročistit a vyživit, protože mě pak dává energii na celý rok. Samozřejmě po odpočinkové zimě, ale i tak to tělo vždycky potřebuje nějakou dávku nové energie, takže mi to dá vždycky energii na další rok. A co je pro mě úplně úžasný, co já vlastně získávám tím, že si pročistím to tělo a vlastně i chuťové buňky, protože já každoročně vyřazuju lepek, živočišní produkty a cukr. A to tělo se mi za 3 týdny tak pročistí, že já vlastně potom opravdu vnímám, cítím to tělo a vnímám, co to tělo potřebuje. Tak doufám, že budete mít úplně stejný dojem z toho a já vám přeju krásný jaro, krásný celý rok a budu se těšit někdy zase na viděnou. Ahoj!